Dnes probíhá zápis do mateřské školy v Rudnici nad Labem a jsme v mateřské škole Pohádka. Dámy, vy jste přivedli své radolestí, jaké to tu je? No, nám se to tu moc líbí a dětem také. Vy jste vlastně proč volila tuto školku? Protože jsem na ní dostala dobré reference a slyšela jsem, že je to tady velice příjemné paní učitelky, takže jsme si vybrali tuhle školku. Dnes jste to i viděla, co tomu říkáte? Perfektní, moc se mi tu líbí a Karolínce taky. Jak vlastně probíhá zápis? No, když jsme přišli, tak nás přivítala velmi milá paní ředitelka, která s námi sepsala vlastně žádost. Děti vlastně měly možnost si prohlédnout celou školku, hernu, toalety, což je velmi zaujalo, pohrát si tu a obávám se, že budeme mít problémy dostat domů. Pravda, doma máte asi lecos, ale tak malé záchůdky asi ne. No to určitě ne. Děti teďko si hrají, vy jste nějak připravovali na to, aby přišli do školky nebo věděli o tom, že půjdou do zápisu? A to jsme jim samozřejmě říkali, tak jsme zkoušeli takové ty klasické věci, aby uměli pozdravit, uměli říct, jak se jmenujou. To bohužel teda neproběhlo ve finále, protože se styděli, ale jiná příprava nebyla potřeba. Co u vás? U nás to bylo podobné, taky jsem se snažila, aby věděla, jak se jmenuje, aby uměla pozdravit, ale ve finále byla tak nadšená z věcí, které tady viděla, že na všechno zapomněla a běhala tady a hrála si hned. Takže děti se, dá se říct, že těší do školky? Určitě se těší. Něco vzkázat rodičům, kteří se rozhodují, kam dát děti do školky, anebo jestli vůbec do školky děti dávat? Určitě bych chtěla vzkázat, že je dobré si získat jakoby reference od známých, kteří už vlastně ve školce děti mají a zaměřit se na to prostředí, aby měli děti si kde hrát, aby to všechno probíhalo v pořádku a samozřejmě na personál. A myslíte si, že je dobré mít dítě ve školce? Tak určitě dítě potřebuje být v kolektivu, potřebuje být mezi dětma, takže každopádně. Dámy, já přeji, aby se vašim dětem tady líbilo a díky za váš čas. Díky a naschranou. Naschranou. Tak s rodiči už jsme mluvili, dobrý den paní ředitelko, jak vlastně probíhal letošní zápis a co je u vás ve školce nového? Dobrý den, vítám vás v mateřské škole Pohádce. Letošní zápis probíhal hektičtěji opět než v minulých letech. Vy jste říkala, že včera to bylo opravdu živo. Ano, včera to bylo živo. Včerejší den byl opravdu pestrý, přišlo k zápisu 70 rodičů. To je úctyhodná řádka. Koho vlastně můžete uspokojit? No, kolik dětí uspokojíte v letošním roce? Tak na mateřské škole Pohádka máme 25 volných míst a na mateřské škole Pampeliška v Podluskách máme volných míst 15. Já se samozřejmě musím zeptat, váš zřizovatel je město Rudnice nad Labem, jak vlastně se projevuje zájem vašeho zřizovatele o vaši činnost? Ano, zřizovatelem je město Rudnice nad Labem a vážím si toho, že náš zřizovatel tuto otázku řeší. V minulých letech nám rozšiřoval kapacitu na třech mateřských školách a určitě to pomohlo. Samozřejmě nejde jen asi o kapacity. Máte porovnání s ostatními zařízeními podobného typu? Já bych řekla, že v okolních obcích mateřské školy nejsou vůbec a tyto děti se do našich mateřských škol městských vlastně nedostávají. A tam by se měly hlavně zamyslet nad tím, aby si ty mateřské školy otvíraly. Jako třeba Dobří. Jako třeba Dobří, ano. Vy jste zmínila, že máte poměrně velký přetlak. Jak vlastně se bohužel musí odmítat rodiče, nebo podle jakých kritérií vlastně vybíráte? Ano, mateřská škola má stanovena kritéria, podle kterých přijímá děti. Ze zákona mají právní nárok na přijetí do mateřské školy děti předškolního věku. To tě jsou děti, které dovrší 6 let ve školním roce 2014-2015. A dalším kritériem je bydliště, trvalé bydliště v Roudnici nad Labem, protože naším zřizovatelem je město, tak tyto děti jsou upřednostněny a jsou děti řazeny od nejstarších po nejmladší. Možná je zajímavé ještě také zmínit, že vy vlastně ten zápis realizujete anonymně. Ano, v tomto zápise děti mají přiřazené identifikační číslo, pod kterým jsou vedené a bude vystaven i seznam s těmito identifikačními čísly. Jména a příjmení se nikde neuvádějí. To je asi vyčerpávající. Já vám budu přát, aby se dařilo, aby mateřská škola byla v oblíbenosti tak, jak byla doposud a zase někdy u vás, někdy naschledanou. Budeme se těšit, naschledanou.